vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude o tipech na dárky do nového domu. Mně se hrozně líbí, jak Američani vlastně nazývají tu oslavu nového domu. Oni tomu říkají housewarming party. A víceméně ten význam toho je, že si pozvete do svého nového domu známé a příbuzné a oni vám přinesou dary, které vlastně zahřejí ten dům, takže z domu stane domov. Mně se to hrozně líbí, ta symbolika, nebo to vlastně ten význam toho slova housewarming. A my v Čechách teda nic takového hezkého jako by nemáme, my tomu říkáme kolaudační party, kolaudační oslava, nebo prostě jenom kolaudace. Ale ten význam je víceméně ten stejný, že si pozveme k sobě přátelé, kteří nám vlastně přinesou do nového domu dary a oslaví s náma ten nový domov. Já proto mám tady pár tipů na to, co vzít sebou na takovou oslavu, ať už teda pro nový dům nebo pro nový byt. Tak než tady začnu vyjmenovávat tipy na dárky, tak bych jenom ráda řekla, že dávat někomu dárek do nového bytu může být trošku složitý, a protože třeba ten barák jste ještě neviděli nebo neznáte vkus úplně majitele, proto je dobrý dávat něco, co není úplně jako zavazující, jo? Že třeba jako nějaký nábytek nebo kus, jako lustr třeba, nebo něco takového, co ten člověk tam pak musí jakoby nechat. Jo, dejte spíš nějaké jako dekorace, které třeba, když se mu to nebude líbit, nebo třeba za čas se mu to už nebude líbit, tak může chce obměnit. Začala bych takovou symbolikou, kterou jsem našla. Sama jsem nevěděla, že existuje, ale očividně jo, a to jsou vlastně různé dárky, co symbolizují. Já vám to hnedka vysvětlím. Tak třeba dárek ze dřeva, a co tady mám napsaný, budu to tady předčítat. Dárek ze dřeva, který symbolizuje stabilitu, harmonii a mír v novém domově. Tak to tady mám hnedka první typ ze dřeva, který je teda můj úplně oblíbený, to vám hnedka ukážu. Je to tady ten tác, který jsem si nechala udělat na zakázku vlastně našeho nového domu. A myslím, že fakt nádherný. Je teda takovej trošku rustikální, takže spíš se bude hodit asi vlastně domů, který mají takovýhle styl. Ne úplně asi úplně do moderního. A je fakt nádherný. To je prostě dřevo a tady jsou kachličky, jo. Já vám dolů do popisku napíšu, kde jsem si ho nechala udělat. A je teda spíš jakoby okrasný, jo, protože on je fakt, je to prostě kus dřeva. Takže i když to takhle prostě vezmete z madla, tak je to docela dost těžký ještě na tom něco nosit, jo. Jako jde to. Taky jsem na tom něco už nosila, kafe a takovýhle věci, ale je docela těžké, já ho spíš používám jako dekoraci na jídelní stůl a třeba kytku na něj dám. Dalším symbolickým dárkem je svíčka, která symbolizuje světlo, které bude vždy naplňovat dům. To je taky takový podle mě klasický dárek, který se dává ke kolaudaci. Asi netřeba říkat, že není to úplně nejlepší asi koupit úplně nějakou levnou svíčku třeba z IKEA, ale koupit nějakou hezčí, Yankee Candle, Woodwick, to je úplně jedno, to jsou zrovna moje oblíbený Bath & Body Works, ale můžete koupit samozřejmě úplně jakou chcete, jaká se vám líbí, jaká si myslíte, že se bude hodit do nového domu. Já mám tady zrovna na stole Yankee. Tak pro ukázku, abych vám tady jenom nemluvila, abych vám něco ukázala, tak zrovna to je Yankee, jo? Tak další symbolický dárek je přikrývka, takže nějakou deku prostě kupte hezkou, opět asi není úplně nejlepší kupovat z Pepka za 59 korun, ale prostě nějakou třeba kvalitnější. Jo, a přikrývka symbolizuje, přináší teplo, které má v domově udržet ta přikrývka. Potom polštář. Ten znamená, že dům bude místem pohody. Polštář tady mám taky jeden, abych vám ukázala. Já jsem nechala vyrobit takovýhle polštář s číslem popisným. A tady dole ještě jako napsaná ulice, to nechci úplně ukazovat. A myslím si, že je to fakt hezký dárek třeba na verandu, ale i do bejváku. Vypadá to pěkně. A taková má to i teda symboliku, což jsem ani nevěděla. Potom teda poslední symbolický dárek je rostlina, což je, myslím, úplně nejklasičtější dárek, který se dává, živá kytka, živá rostlina. A to znamená, že dům bude místem, kde bude vždy hojnost. Tak
rostlinu vám tady ukazovat nebudu. Já myslím, že každý asi doma máme nějakou rostlinu a fakt dát jí v nějakým hezkým květináči jako dárek ke kolaudaci je, myslím, úplně super nápad. A pak tady mám pro vás další dárky, které už teda nemají žádnou symboliku nebo ne, alespoň nějakou, která se váže k novému domu. Mám tady pro vás tip takovejhle klasický taky docela podkovu. Ta se spíš hodí do baráků než do bytu a taky do určitých specifických baráků. Myslím si, že úplně do těch moderních bungalovů asi úplně ne, ale do takových nějakých klasických baráků. Myslím si, že je to moc hezký dárek, akorát tady ta je teda hrozně zrezivěla. My jsme ji měli pověšenou venku, ono nám na ní pršelo a trošku nám zrezivěla. Ale jinak podkovu můžete samozřejmě u nějakých koněřů poprosit, jestli by vám nedali podkovu, ale samozřejmě nějak teda ošetřete, ne jako my, že ji necháte takhle zrezivět. Nebo ji můžete koupit samozřejmě i na Etsy, dokonce dělají podkovy, kde vám i něco hezkého vyryjou, třeba datum, kdy ten barák byl skoro skolaudovaný. A nezapomeňte podkovu, podková se má věšet takto, aby se z ní nevysypalo to štěstí, to je další symbolika, když ji pověsíte takto, tak se to štěstí z ní vysype. Pak další dárek, který bohužel jsem objednala a nestihla dorazit, protože jsem ho objednala z Ameriky, tak je utěrka, která je spíš taková jako ozdobná, na který je nápis Home a jsou tam souřadnice GPS-kový. Takže to mě přijde moc hezký a jako taková ozdoba kuchyně, třeba co si přehodíte přes madlo na troubě nebo někam si ji vystavíte, mi to přijde jako moc hezký dárek. Dalším takovým personalizovaným dárkem je vlastně obraz toho domu. Já jsem nechala udělat takovýhle. Nechala jsem to vlastně jako olejomalbu digitálně, teda není to jako opravdu olejomalba, ale jako digitální obrázek, vlastně podle fotky. A pak jsem se to nechala udělat teda na Etsy, ale zrovna od jedné jako český prodejkyně. A nechala jsem se ho pak zarámovat ve fotolabu. Myslím si, že to je hezky, tady je napsaný Our First Home, ale víceméně tam můžete mít napsaný, co chcete, česky samozřejmě. Takže to pak vypadá takhle, myslím, že to vypadá docela pěkně. A dalším z takových sentimentálních dárků, bych řekla, je takový hodně netradiční a mě by teda osobně vůbec jako nenapadl, já jsem to někde četla, ale zpětně si říkám, že bych ten dárek hrozně chtěla dostat. A já vám to neřeknu, co to je. To je nabídnout vlastně novým majitelům, že jim uděláte fotku před tím barákem. Já myslím, že je to hrozně hezký, že když se člověk nastěhuje do nového domu, aby měl tu památku na to, na ten den, nebo nemusí to být přesně ten den, ale na to období, kdy se nastěhovali. Já bych hrozně ráda měla fotku naší rodiny před novým barákem. Mě to fakt vůbec nenapadlo a myslím si, že pokud tady to nabídnete novým majitelům, že určitě se jim to bude líbit, určitě budou souhlasit, že pak tu fotku můžete zarámovat a dát jim to tak jako hezky, prostě jako celý balíček, jakože něco do ruky, nejenom jako fotku, že jim pošlete mailem, ale můžete jim to prostě vytisknout. A myslím si, že je to moc krásný dárek s nějakou sentimentální hodnotou a něco, co člověka prostě nenapadne, ale je pak hrozně vděčný, že to má. Dalším hezkým dárkem může být nějaká klíčenka, právě třeba i s nějakým vzkazem třeba, nebo nějak personalizovaná, nemusí být, můžete udělat normální klíčenku, můžete mít klíčenku od baráku, nebo třeba od dílny, dělají krásné klíčenky ve tvaru klíče, takže to se mi líbí. Nebo třeba rohošku, co se taky dá udělat krásná jako personalizovaná rohoška, nebo může koupit prostě nějakou hezkou rohošku, určitě se dá najít. Já vám dám sem nějaký fotky třeba který mých oblíbených rohožek. Tak, myslím, že to je všechno. Dneska teda jsem to zvládla super rychle. Takže tímto bych ukončila tohle video. Doufám, že se vám tipy líbily, že je využijete. A pokud se vám video líbilo, budu moc ráda za like nebo za sdílení. Můžete odebírat můj kanál, abyste o žádná videa nepřišli. A příští týden ne, jednou za 14 dní točím, takže za 14 dní se můžete těšit na tipy na dárky pro Den matek, pro maminky. A mezi tím mě můžete třeba sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. Mějte se krásně, děkuju.